posaďte tady u nás, ne? Jo, jo, asi dobrý, dobrý. Hele, tak dáš něco pití nebo něco, ale cokoliv, mi řekni, já ti donesu. No, tak dal bych si vodu nebo něco. Tak tady se to nese. Děkuju, děkuju. Tak naschle, naschle. Čau. Dobrej. Už tak tady si sedni, nebudeš tam stát, ne asi? Jo, jo, asi tam sednu. Co si dáš pití? Tak jako dal bych si vodu nebo něco. Ty co řek, tak co si malý kluk? Já ti dám vodu, ty. Počkej tady. Bare, bare, tady máš vodu. To vás moc nepotěším, ale já nepiju. Zase. Poslouchej mě, ty mě chceš urazit, nebo co? Co, ne, ne, to vůbec, jako já vás nechci urazit, nebo tak něco. No tak asi. Čít a pí. No dobrý, no, tak jo. Na zdraví. Výborný. Výborný to bylo. Ale tady si ještě něco k jídlu, ne snad? Já nemám hlad zase, jako já. Můžeš však si úplně hubený. Pojď, pojď si najíst. A co? Chutná ti to? Víte, jo, je to výborný, ale já už nemůžu. Nedělej drahoty, naberu ti ještě, ne? Ne, no víte,